Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu bude taková moje aktuální vlasová rutina tady tohoto, takový vlnky s pomocí kulmy od Babyliss a můžete teda vidět postup, jak jsem tohoto vytvořila. Můžeme začít a já si teda nejdřív rozčešu vlasy. Dál si vezmu takhle suchý šampon. Užívám tady tenhle ten od Swiss Eau Paire. To je super. A dodám vlasům takovou texturu. Krásnou barvu. Zatím si teda vezmu kulmu, tady tuhletu od Babyliss. Je to nějakých 25 mm průměr a zapnu si ji teda, když už to svítí, bliká tam 200 stupňů a já chci 170, to mi stačí. Tak, nahřívá se fakt chvilku, tak tady to ještě nechám chvilku působit. A takhle to pak vmasíruju do těch vlasů. Asi tak. Vezmu si tupírovací hřeben. A lak na vlasy. A tady takhle nastříkám těch kořínků. A natupíruju. No to pak udělá takový Elvis efekt. Vypadám jak někdo z takových, buď pes, nebo někdo takový z těch kdovíků. Ještě je vzadu. Tak zatím to nechám takhle hezky. A jdu teda dělat vlny. Vždycky si vezmu takhle nějaký pramen vlasu a tady to chci stočit dozadu. Takže si takhle dám tu klipsu. Chytnu to, otočím, a mi to vypadne. Se otočím. Jo, počkat, tak tady to musím udělat trochu fikanic nějak asi. Nechám to tam chvilku jenom, aby ty vlasy nebyly úplně horký. Tak trošku odmotám a pustím, ono se mi to takhle hezky zvoní. Tak to vlastně tam nebylo. Tak máme takovou pěknou vlnku. No a pokračuju, takže si vezmu vždycky takhle nějaký pramen. Hodím to tam, takhle. Otočím, přehodím ty vlasy na druhou stranu, upustím, otočím, popustím, zase k hlavě zatočím, zase a namotám. Tak. A nechám chviličku působit a pak zase pustím, trošku zamotám a mám další vlnku. Takovouhle. Zase, tak otočit,
otočit, popustit, otočit. Na téhle straně úplně stejný princip. Ty vlasy nějak netahám, takže pak vyloženě jenom to vždycky takhle položím a mám takhle krásné vlnky. Myslím, že teď ta kulma je vážně super, že ty vlasy vyloženě tak neníčí, nenechávám to tam tak dlouho, protože je to fakt hned natočený, ten povrch, po tom povrchu to hrozně pěkně klouže a je vážně skvělá ta kulma. Nechávám to tam vždycky jen takhle fakt chviličku a mám to hotový. Jo, a takovýhle krásný vlnky to dělá. Tak, vlnky máme teda takhle jako hotový, trošku je přelakuju. Tak. Teď si vezmu tady tenhle ten vosk od Sabriny. Ty vlasy rozdrbu trošku, takhle projedu trochu ty vlnky. Zároveň budou takový lesklejší a budou zase držet, protože ten vosk je fakt super. Já teď trošku uhladím tady ten vršek, co jsem si tady natupírovala. Ještě přelakuju. Ještě se vezmu hřeben s takhle širokýma štětinama, zubama. A ještě takhle vezmu vždycky jako kraj a trošku to šelpnu nahoru. Celý výsledek. Takhle si teďka momentálně třeba ráno hraju s vlasama. Jako teď to trvalo trošku díl, protože u toho ještě kecám, ale když přidám, tak ráno to mám během 15 minut hotový, ani ne. Někdy to stíhám fakt rychle, že to jen tak jako upravím, rychle natočím, šup, šup, rozdrbu a jdu. Takže je to docela rychlý a vypadá to podle mě i docela hezky. Takže ta kulma je fakt skvělá, můžu doporučit. Skvěle se s ní pracuje, nespálím se, protože si můžu chytit tady ten předek, můžu tam strčit prst prostě, nebo to můžu někam pověsit, já teda bych kulmu úplně nikam nevěšela, jo, ale je to možnost. Rychle se nahřívají, fakt rychle nahřátá, rychle to vlasy natočí, netahá, je to dobře, to po nich klouže, nemyslím si, že by je to nějak ničilo.
Oni ty vypadají vlasy krásně zdravě, hezky natočený a drží to dlouho. Celý den mi to vydrží, ráno to jenom takhle chce přednout znovu tou gumou narychlo a zase to je super. Takže tohle je teďka moje taková vlasová rutina. Třeba jsem vás inspirovala, jak jsem teďka třeba udělat vlasy, je to rychlý. A myslím, že tu čtvrt hodinu si ráno každý třeba najde. Že to není zase jako, bych se s tím trvala třeba hodinu, jo. Jako čtvrt hodiny nebo 10 minut, to někdy taky úplně zvládnu. Když mám třeba už od předchozího dne ty vlasy natočený, tak to mám fakt rychle hotový. Takže to je všecko. To teda vypadá. Nevím, jak to vypadá teďka vzadu, protože jsem se nedívala. Ale takhle nějak to teda vypadá. Během dne to vždycky jen takhle prohrábnu. A je to. Tak jo, tohle je teda celý video, doufám, že se vám líbilo. A zase se s vámi těším u dalšího, mějte se krásně a ahoj!